Vyhýbáte se lyžáku, protože si myslíte, že vás to tady nebude bavit? Tak my vám ukážeme, že vás to určitě bavit bude. Vidíte to? Jak se nudí? To není vůbec správné. Tohle už je lepší. Tak takhle to určitě nevypadá. Ale takhle by to vypadat mělo. Myslíte si, že je tady taková zima? Takováhle zima tady opravdu není. A myslíte si, že si tady nenajíte? Tak to tady opravdu nehrozí. A když neumíte lyžovat, to vás tady určitě naučí. Určitě nebudete padat. Teda, skoro. Psst, ještě tajemství. Pojišťovna vám to proplatí. Teď máte dost důvodu, proč jet taky. Tak proč zůstávat doma?